Vítejte u pátečního novinkového souhrnu. Teďka už úplně přesně vím, jak se musí cítit třeba prezident Spojených států, když má vyslat do světa poselství o stavu Unie, nebo třeba papež, nebo nějaká jiná důležitá osoba, protože všichni jste se sešli před svými přijímači v naději a očekávání, co země vypadne, jaký nekorektní humor tady zazní. A já vás bohužel musím všechny zklamat, žádný, protože máme takových zpráv, takových událostí a takových věcí, které musíme probrat že na legrace není vůbec žádný čas, možná až na samém závěru. Pojďme na to. Poté, co společnost Microsoft a vývojáři ze studia 343 Industries oznámili v polovině týdne, že konzole Xbox Series X sice vyjde v listopadu, ale že ji na start nedoprovodí Master Chief, respektive co by launchový titul Halo Infinite, tak jsem si myslel, že tuhle zprávu rozhodně už do pátku nic nepřebije. Nejsem si jistý, jestli nejnovější události okolo Fortniteu, Epiku, Appleu a Googleu nakonec tu zmíněnou zprávu přebíjí, ale minimálně ji dorovnávají, protože tohle je zásadní událost, která proběhla v noci ze včerejška na a která rezonuje většinou herních zpravodajství. Jednoduše řečeno jde o to, že Fortnite byl odstraněný z App Store a Play Store. Epic záměrně porušil pravidla obou zmíněných platform, přesto teďka žaluje společnosti Apple a Google a domáhá se toho, aby mohl on, ale i další vývojáři využívat tyhle ty distribuční kanály a přitom, aby se nemuseli dělit o příjmy a o případný zisk právě se společnostmi, jako jsou Apple a Google, který si prostě část té marže berou pro sebe. Pokud sledujete Tima Svínyho, šéfa společnosti Epic Games a pokud se zajímáte o Fortnite, tak vám určitě neuteklo, že už delší dobu v těch uplynulých měsících Svíny a Epic Games kritizují společnosti jako Apple, Google, ale třeba i konkurenční Steam, proto se konec konců pustili do vlastního distribučního digitálního kanálu, který je pochopitelně k dispozici na PC, zatímco teď se budeme bavit o mobilních platformách. V noci na dnešek tenhle ten Spor, který bych řekl, že se hodně týká peněz, ale je i takový jako symbolický až formální, vyeskaloval a ved k tomu, co jsem říkal na samém začátku. Tím důvodem jsou ty zmíněné podíly z příjmů. Společnost Epic se jednoduše nechce dělit s žádnou další firmou, s žádným dalším prostředníkem o peníze, který jim prostřednictvím mikrotransakcí, pokud se tady budeme bavit o Fortniteu, posílají zákazníci a hráči, kteří investují do té digitální měny, která v rámci Fortniteu existuje, do těch takzvaných V-Bucks. Celá tato aktuální kauza odstartovala relativně nevinně, ale myslím si, že ten, kdo se ve světě... Fortniteu a právě těch sporů ohledně Epicu a App Storeu, Google Play pohybuje tak už tušil, že to nezůstane bez odezvy, protože Epic dovolil v mobilních verzích Fortniteu svým hráčům a svým fanouškům, aby mohli utrácet za ty tzv. V-Bucks přímo a aby mohl případnej zájemce Obejít klasický platební systém, na který se jinak musí spoléhat všechny aplikace, které mají výjít v App Store od Apple nebo v Play Store od Google. Právě tímto mechanismem si obě společnosti, které provozují tyto ty dvě platformy a na ně navázané zařízení, mobily, tablety, zajistí, že si budou moci z každé té platby, která probíhá, ukrojit ten 30% podíl. Epic pochopitelně tento krok prezentoval jako prohráčskou politiku, jako výhodu pro svý zákazníky, protože tím, že nebudou se muset o nic dělit s nikým, tak můžou nabídnout ty V-Bucks za nižší cenu. Navíc celkem fikaně Epic nechal v platnost oba ty platební modely, to znamená nadále bylo možné kupovat si V-Bucks dráž přes tu oficiální bránu, anebo levněji přímo od Epiku tím novým způsobem, kterým pochopitelně se těm zmíněným společnostem, jako je Apple a Google, příliš nelíbil. No a Epic se ani netajil tím, že to od počátku prezentoval svým způsobem jako boj proti systému, který považuje za špatný. Tým svíny se v minulosti opakovaně vyjadřoval v tom smyslu, že tyhle společnosti jsou nemravní, že uplatňují svý dominantní postavení na trhu a že dělit se s nimi o část příjmů, který má plynout Vývojářům, ať už videoher nebo jiných aplikací, je podle nich jednoduše nelegální. Nicméně, Odezva Apple a Google na sebe nenechala dlouho čekat a obě tyhle ty společnosti krátce po sobě odstranili Fortnite, tedy ten titul z App Store a z Google Play. A to vysvětlení bylo poměrně jednoduchý a prozaický. Odvolávají se obě společnosti na skutečnost, že výváři Fortniteu ze společnosti Epic Games jednoduše porušili pravidla, na který dobrovolně předtím přistoupili. A Apple i Google svorně, i když každý zvlášť ve vlastní tiskovce, víceméně tlumočí, ty stejné důvody. A sice kromě jiného, že tyhle ty pravidla, které jsou nastavené bez ohledu asi na to, co si o nich my, co by hráči myslíme, nebo co si o nich myslí samotní výváři, mají platit pro všechny. Apple už tolik nezdůrazňuje skutečnost, která by v rámci tohohle povídání měla taky zaznít a sice, že oni ty pravidla neplatí úplně stoprocentně pro všechny, že existují určitý výjimky. Jednou z takových výjimek jsou třeba přepravní služby jako Uber nebo Lyft, který můžou svým zákazníkům Účtovat ty příslušné poplatky přímo. Na druhou stranu, my ale nevíme, jestli neexistuje nějaká jiná forma kompenzace nebo vyrovnání, kterou provazovatele těchto těch služeb s Apple mají dojednanou. A Apple si taky ku příkladu nepří, neúčtuje poplatky, pokud si objednáváte nějaký skutečný zboží přes aplikace e-shopů, například knihy nebo nějakou elektroniku. Konec konců, to vás zřejmě nepřekvapí. Ale tenhle ten dvojí metr na druhé straně, jak to Epic nazývá, se prostě autorům Fortniteu nelíbí a oni, ačkoliv neříkají přesně, jakou částku by byli ochotní platit v rámci toho podílu nebo toho shareu, který plyne provozovatelem těch daných platform a těch distribučních kanálů, tak zjevně se snaží vymanit z nutnosti platit tenhle ten poplatek, který se ale jinak má vztahovat na ty všechny digitální transakce, mezi který se počítá nákup příjmých aplikací, pokud se jedná o takzvanou prémiovou aplikaci, která má stanovenou jasnou cenu, ale vztahuje se to pochopitelně na všechny mikrotransakce, mezi který právě patří i nákup takového virtuálního digitálního platidla. Firmy jako Apple a Google se na druhé straně brání. Tvrdí, že Epic dlouhodobě využívá po celý léta všechny ty výhody, které oni mu a nejen jemu, ale i dalším vývářům nabízí. Zástupce společnosti Apple a Google poukazuje na to, že si Epic na základě své velikosti a své síly a silný hráčský obce snaží vynutit nějakou změnu. Lze to interpretovat taky tak, že si tak trošičku autoři Fortniteu berou samotný hráče jako rukojmí, protože vyzývají celkem otevřeně i v rámci té parodické reklamy, kterou se trochu strefují do podobného klipu, který měla společnost Apple jako reklamu v roce 1984, když lákala na první Macintosh a samotný Apple se strefoval do konkurence v podobě IBM, tak teďka je to Epic, kdo říká, podívejte, ten Apple je jako ta společnost IBM, kterou předtím kritizovali a my vás vyzýmáme, vás komunitu, další výváře a hráče, abyste se společně s náma postavili do čela tohohle toho boje proti těm těm obřím zlým korporacím. Já tady nechci zabíhat do žádných hodnocení, komentářů, myslím si, že tuto tu debatu si velmi pravděpodobně necháme například na vidcast. Nějaký komentář už jsem spáchal na webu, ale myslím si, že tady bychom měli zůstat, pokud možno v rámci těch zpráv, co nejvíc neutrální, takže si odpustím k tomu nějaký poznámky, jenom dodám, že je zřejmý, že Jednak třeba na Androidu existují i jiné možnosti distribuce, že tam vývojáři na rozdíl od App Store a iOSu, pokud pro, po, necháme stranou nějaký třeba prolomení toho systému a ty jailbreaky, tak na Androidu můžete legálně nainstalovat uh, aplikaci i z jiného zdroje, konec konců Fortnite je takhle nadále dostupný a vždycky byl do Google Play Store, se dostal až před časem, i když už tehdy Epic tvrdil, že se tak stalo v podstatě na nátlak Google, který znepříjemňoval tu alternativu nativní cestu. Epic si představuje, že by to prostředí mělo být otevřený, podobně jako když na PC nebo na Macu konec konců, který je samozřejmě taky od Apple. Myslím tím jeho OS, Mac OS, že budete moci nainstalovat aplikaci z libovolného zdroje. Na druhé straně, aby jsme učinili té povinnosti o nějakou vyváženou diskuzi a informování za dost, tak musíme zdůraznit, že velice podobné šéry ty podíly z těch e, příjmů plynoucích autorům aplikací videoher v tomto případě nejsou u Apple a Google nějakou zvláštní anomálií, že se jedná o nějaký standard i v rámci videoher. Můžeme se bavit o tom, jestli je ta částka velká, malá, kdo by měl rozhodovat o tom, jak je vlastně velká, jestli je mravná, jestli ty náklady, které ty společnosti mají, tak jsou adekvátní výši této tý částky, nebo jestli je to prostě jenom poplatek za to, že jednoduše můžete tenhle ten obchod. Využít, ale pravdou je, že podobně se musí dělit o svý příjmy třeba i výváři a vydavatelé, kteří vydávají svoje tituly na konzolích od Sony, Microsoftu nebo Nintendo. Fortnite jako takovej ačkoliv zmizel z těch zmíněných distribučních platform, je momentálně dál možný hrát, dokonce je možný kupovat ty V-Bucks přes tu alternativní cestu, kterou Epic otevřela, která vlastně vedla k celému tomuhle tomu problému. Epic pochopitelně se nechce spokojit s tím odstraněním těch her, působí to tak, že celý tenhle ty kroky měl naplánovaný dopředu v rámci nějaký velmi atypický, ale předem připravený marketingový kampaně, no a vylůstilo to až v žalobu, kterou podal Epic na společnosti Apple a Google, pokud si vzpomínám správně, u kalifornského soudu a v rámci té žaloby znovu vyzývá, aby se k tomu tlaku na tyhle ty giganty technologický všichni další hráči, zákazníci, ale i další vývojáři připojili. Nechci to dál rozmazávat, jak jsem říkal, je to poměrně obtížný téma, zvlášť na novinkový souhrn, protože je potřeba ho uh, analyzovat z více stran a přistupovat k tomu, pokud možno, co nejzodpovědněji. Takže pokud. Uh, všechno do sebe dobře zapadne, tak si myslím, že se k němu vrátíme ještě ve vidcastu. Do té doby vás odkážu na náš web, kde si můžete přečíst jednak obsáhlý Zdeňkův článek, ve kterém vysvětluje spíš tý neutrální pozice celou tu situaci a rekapituluje ji mnohem přehledněji, než se mi to možná mě podařilo tady na tomto místě tlumočit. A zároveň vám můžu taky v uvozovka zkusit doporučit svůj komentář jako jeden z pohledů na tu věc. Já jsem to tak trochu pojal v tom duchu, že mi jako by se tady přetahovaly tři boháči o jeden obří měšec a hráči zůstali trochu v roli rukojmí, kteří tomu dění jenom tak jako přihlíží a nechci říct se založenýma rukama v klíně, ale nic jiného nám v podstatě nezbývá. Tak pojďme od Fortniteu, od Epiku, od těchto těch náročných a konfliktních věcí k něčemu příjemnějšímu nebo minimálně ne tak výbušnému. V další novince se budeme věnovat ovladači pro PlayStation 5 a sice DualSense, o kterým se říká, že by mohl mít až o polovinu větší kapacitu baterie než stávající gamepad pro PlayStation 4, to znamená DualShock 4. A k tomuhle tomu přesvědčení hráče vedou nový neoficiální fotky ovladače DualSense, které se objevily na internetu. Ty pochází od uživatele, který na Twitteru vystupuje pod přezdívkou Galaxy666 a tvrdí o sobě, že pracuje pro nejmenovanou společnost, která má vyrábět příslušenství pro konzole a Skutečně musíme na tomto místě zdůraznit, že není úplně vyloučený, že se mohl k tomu gamepadu dostat předem nebo s nějakým předstihem, protože výrobci nejrůznějších periferií, příslušenství, dobíječek, obalů a všech těchto těch věcí, které třeba nemusí pocházet přímo od výrobce dané konzole, skutečně mývají k nějakým prototypům předčasný přístup, tak aby včas, když ta konzole vstupuje na trh nebo jiný zařízení, konec konců týká se to třeba i mobilů, tak mohli vyrukovat s toho svého vlastního dodatečního vybavení, ale svoji identitu samozřejmě naplno tenhle ten uživatel s tou přezdívkou Galaxy 666 neodhalil. Tu výdrž toho gamepadu naznačují informace, které se objevily na baterii, kterou na jedné z těch fotek mají možnost hráči spatřit a tam se píše, že ta baterka by měla mít kapacitu 1560 takzvaných miliampér hodin neboli MAH DualShock 4 má oproti tomu jenom 1000 mAh no a odtud tedy ten předpoklad, že by ta kapacita, kapacita té baterie mohla být o polovinu větší. Nesmíme ovšem zapomenout na skutečnost, že DualSense bude mít mnohem víc funkcí a velmi pravděpodobně může být mnohem náročnější na baterku. Neznáme samozřejmě žádný další parametry toho ovladače, ne ve smyslu funkcí, který nám popisuje Sony a lákání na ně, ale toho technologického fungování, takže bychom neměli opomíjet, že DualSense přijde takzvaná haptická zpětná vazba nebo třeba adaptivní triggery, a všechny tyhle ty věci můžou tu baterku zase poměrně rychle vycucávat, takže to automaticky nemusí ještě znamenat, že DualSense vydrží na jedno nabití déle. Ale máme tady jistý náznak, ještě staršího data, že by tomu tak mohlo být. Než se k tomu ale dostanu a připomenu to, tak ještě zmíním, že uživatel Galaxy 666 taky říká, že. Tlačítka nemají žádný podsvícení skutečně, jak se na začátku při představení DualSenseu spekulovalo. Nastisk stisk mají být ty butonky příjemnější než u PlayStation 4 tvrdí a celý gamepad je pohodlnější a padne mu lépe do ruky než DualShock 4. No a když jsem se otřel o to, že už někdo dřív tvrdil, že by skutečně nehledě na kapacitu té baterie měl DualSense vydržet díl než DualShock 4, tak se tím vracím ke zprávě, kterou tady tlumočil už pár dní zpátky, pár týdnů zpátky. Zdeně který vyprávělo uživateli, který si říká Viper on Fire, který se ozval na Redditu a tam prozradil Protože taky měl možnost podle svých slov DualSense vyzkoušet a dokládal to dokonce videem, že DualSense vydrží o 3 až 4 hodiny fungovat déle než DualShock 4. I on si neodpustil několik poznámek z těch svých dojmů a fungování. Prozradil třeba, že D-pad a tlačítka, ty hlavní, mají fungovat a působit velmi podobně jako u DualShocku 4. Dotyková ploška na druhé straně má víc klikat a tlačítka. L1 a R1 naopak neklikají jako dosud, ale mají mít spíš podobu takový plynulejší, i když kratší spouště, tak jak to známe třeba u triggerů, to znamená v případě DualShocku samozřejmě a budoucího DualSenseu u tlačítek L2 a R2. I Viper on Fire tehdy chválil Tvar dual sensu a jeho uchopení. Společnost Sony tyhle ty aktuální informace nikterak nekomentovala a konec konců ke kapacitě té baterky se e, výrobce nevyjadřoval ani v minulosti, jenom tak velmi nezávazně prohlásil velmi vákně, že výdrž gamepadu je pro ně pochopitelně důležitá, ale chtěl bych na tomto místě zdůraznit, že se pro nic Sony nezavázela a že velmi obecně podobným způsobem se mluvilo třeba o té hlučnosti. Takže že když říkali, ano, výdrž je pro nás důležitá, tak to znělo podobně, jako když Sony říkala, ano, je pro nás důležitý, aby konzole PlayStation 5 nebyla hlučná. Tu hlučnost nezmiňuji jen tak, protože ano, hlučnost je problém u PS4 i u PS4 Pro. No a DualShock 4 byl skutečně taky místy kritizovaný za to, že ta baterka nevydrží tak dlouho, jak by si hráči přáli. Tolik informace k DualSenseu a posuneme se na další téma. A tím je gigant Embracer. Obrovská evropská společnost Moloch, který neustále rozšiřuje řady svých studií, značek a roste do úplně nepředstavitelných rozměrů. Majitel THQ Nordic teďka koupil vývojáře série Metro, ale i další studia. Bavíme se tady o týmu 4a Games a sedmi dalších společnostech, které teda spadají pod křídla společnosti Embracer Group. Embracer Group jako takový termín, který pořád spoustě lidí nejde, tak říkajíc přes ústa, pořád si ho nemůžou dobře zapamatovat, tak já jenom připomenu, že to je gigant korporace, pod jejíž křídla patří sami o sobě obrovské společnosti jako THQ Nordic, Cyber Interactive, Koch Media, konkrétně Cyber, ten už dávno není, Jak dokáže i právě tato zpráva, jedním studiem, vývojářským týmem, je to taky velká firma, pod kterou spadají další firmy. No a Embracer neuvěřitelně roste. A v rámci té poslední akvizice, kterou oznámil včera. V ranních hodinách ve čtvrtek se tedy rozrostl o společnosti a studia 4A Games, New World Interactive, Deka Games, Vermilla Studios, Rare Earth Game, Palindrom Interactive, PowWow Entertainment, ale i filmovou a televizní společnost Sola Media. Ta se nevěnuje vývoji her, ty předchozí firmy ano. Největším a nejvýznamnějším úlovkem jsou bez pochyby 4A Games, v nichž pracuje přes 150 lidí na Maltě i na Ukrajině, kde původně tenhle ten tým vznikl. Embracer ujišťuje, že i nadále 4A Games budou fungovat jako nezávislý studio, pod labelem Saber Interactive, to jenom dokládá, že Saber už dávno není jenom studio a že v tuhle chvíli, kromě takových těch obvyklých zdvořilostí, které si v těchto těch případech vývojáři a nový majitel vyměňují, tak prozradila tisková zpráva, že 4A Games dělají jednak na novém metru, který by mělo nabídnout něco z multiplayeru, ale taky na nějaký úplně nový značce. Druhou nejvýznamnější akvizicí je pak studio a společnost New World Interactive, ta zaměstná O poznání mín lidí, přibližně 40, ale je důležitá díky značce, na který pracuje, což je akční, taktická série Insurgency. I New World Interactive prozradili, že dělají na úplně nový hře a i tenhle tým spadá nebo bude spadat pod label Cyber Interactive. To mají společný se 4A Games a je vidět, že se tady snaží Embracer nadspat ty jednotlivý svý studia a ceřiný společnosti tak, aby ta synergie fungovala, takže asi nikoho nepřekvapí, že autoři akčních her se mají ocitnout třeba pod jednou střechou. Ty další společnosti a týmy už si vezmeme rychleji, taky Telegraficky jsou to skutečně jako menší společnosti, jižména jména vám nemusí třeba ani nic říkat a určitě se za to nemusíte stydět. Deka Games se pohybují na poli mobilních free to play her, Rare Earth Games dělají multiplayerové tituly, Palindrom Interactive pracují na strategii Immortal Realms, Vampire Wars, PowWow Entertainment mají na kontě multiplayerovou akci Missbitz, která mám pocit, že je stále v early accessu. Pokud jde o velikost, Embraceru jako takovýho. Tu si myslím nejlíp definuje nebo vystihuje výčet těch studií teďka, který pod uh, jeho křídla patří. Ale jmenovat úplně všechny ty studia nebo denedy, ne, bože, včetně těch nejnovějších akvizicí, to by asi nemělo smysl. Takže já vypíchnu jenom ty nejznámější, nejvýznamnější nebo nejslavnější týmy, který teďka pod Embracer patří. Jsou to Tarsier Studios, Coffee Stein Studios, Dembuster Studio, uh, Fishlabs, Milestone, Volition, Saber Interactive už zmíněnej, Black Forest Games, Bugbear Entertainment, Gunfire Games nebo Piranha Bytes. No a samozřejmě nesmíme zapomínat na nový slovenský studio Nine Rocks Games a na pražský studio Warhorse. Značky jako takový, ty si myslím, že už dávno, dávno nemá smysl jmenovat, protože těch IP, který společně s těma studiema nebo v rámci nejrůznějších dražeb Embracer nebo THQ nebo Deep Silver nebo jiná z těch ceřiných společností získala, těch je prostě nepočítaně a od toho jsou tady Wikipedie a ne souhrn. No a když jsem zmínil slovenský tým Nine Rocks Games, tak na Slovensku ještě chviličku zůstaneme a ještě jednou, nedlouho po oficiálním představení, si popovídáme o hře Artificial. Není to tak dlouho, co jsme se o Artificial bavili naposled, proto já jenom telegraficky připomenu, že se jedná o novou slovenskou hru First Person Logickou Plošinovku, která je zasazená do sci-fi prostředí. Vezme nás její příběh do podzemní těžební kolonie na asteroidu 2031 XT, kde do šlo k nějaký blíže neupřesněný katastrofě, má se jednat o dobrodružství plný překážek a pastí, který nám vydrží přibližně na 3 až 5 hodin, výjít má přibližně za rok, a teďka jsme u nás na webu přinesli rozhovor s autorem, kterým je Ondrej Angelovič a já jsem si řekl, že se v něm objevuje spousta zajímavých drobností, takže i když tlumočit rozhovor v rámci novinek by bylo trochu nešikovný, tak jsem z něj prostě vytáhnul to, co mi přišlo nejatraktivnější, nejpodstatnější a to jsem se rozhodl zařadit i do tohohle toho souhrnu. Tak v první řadě přichází ujištění, že až se bavíme o logických hře, tak kromě hádanek nabídne i platforming. Ondrej Angelovič mi prozradil, že nápad na hru se objevil už v roce 2014, kdy pracoval na podobně nazvaném titulu Artificial Mind. Ten ale nakonec nikdy nevydal, uznal zpětně, že byl možná pro něj tehdy až příliš náročný, respektive že nemusel mít dostatek zkušeností, proto se raději věnoval menším věcem. Posléze nastoupil do studia Keen Software House, aby se nakonec v létě 2018 naplno začal věnovat indie hrám, no a vrátil se tak říkajíc k tomu prvotnímu projektu a začal s Artificial, který navazuje na Artificial Mind, ale má být víc atmosférický a samozřejmě určitě se jeho výváž pokusí zúračit všechny ty zkušenosti, které od té doby načerpal. Pokud jde o inspiraci, já jsem se ho pochopitelně musel zeptat, co je jeho zdrojem inspiracem nebo jakýma hrama se inspiroval, tak on říká, že je tady spousta titulů, kterýma se inspiroval, který ale na první pohled vlastně nemusí mít zdádlivě mnoho společného, navíc potrhuje, že ten charakter hry se neustále mění. Kdyby ale už měl něco ukázat, tak říká, že se snaží kombinovat ty logické pasáže z Half-Life 2 temným a tajemným prostředím z Inside, což je definice, která se mi vlastně docela líbí, proto jsem si ji vybral i do podtitulku toho rozhovoru. Pokud je o poměr těch logických věcí a hádanek a platformingu, tak říká Andrej, že by to mělo být přibližně jedna ku jedný, že není nic v té hře jenom logickou hádankou, nebo nefunguje čistě jen jako logická hádanka, vždycky řešení toho paslu má být navázaný na to prostředí a nějaký pohyb v něm a tudíž třeba i na nějaký ten platforming. Dotazoval jsem se pochopitelně taky na příběh, protože ten byl nastíněný tak relativně vákně, jak jsem to ostatně teďka znova opakoval vám. Příběh ale nechce zatím Ondrej příliš rozpitvávat, nechtěl mi prozradit moc víc, ale naznačil takový střípek, který mě zaujal a sice, že naše postava, tedy hlavní hrdina hry, na rozdíl od nás, co by hráče, bude vědět, co se stalo, což bude pro to nasávání toho příběhu a pochopení těch událostí asi poměrně důležitý, protože my budeme získávat střípky těch detailů a informací z nejrůznějších útržků, rozhovorů nebo nějakých záznamů, asi zápisů a budeme to muset interpretovat hlavní hrdina se má chovat tak, jako kdyby prostě věděl, k čemu na tom asteroidu došlo. Taky jsem se ptal, jestli je tady jedna důležitá věc, nějaká specialita nebo zvláštnost, kterou bych chtěl vypíchnout na Artificial. On říká, že se mu líbí nebo že velký důraz klade na osobitý vizuální styl, plný volumetrických světel. V rámci toho rozhovoru mi povídal o tom, jak ho baví nasvícení, design, kompozice, toho, ta celková prostředí, se kterým pracuje. A to je údajně něco, čemu věnuje velký množství času, s čím je schopen si hrát třeba i celý den v rámci jedné úrovně. Ptal jsem se taky na to, jestli můžeme počítat s nějakým early accessem. To úplně ne, ale to neznamená, že si nemůžete Artificial vyzkoušet dřív, ještě předtím, než bude k dispozici, protože Ondřej pravidelně pořádá uzavřený testy pro uh, hráče a členy svého Discordu. Odkaz na něj pochopitelně najdete u nás v článku na webu. Neustále říká, že hledá nový lidi, protože jsou pro něj nejúplotnější a nejdůležitější ty poznatky někoho, kdo hru ještě nevyzkoušel ideálně, tak když je mu dotečnej schopen ten svůj průchod tou hrou. Natočit, nahrát, aby on mohl zjistit, jak se hráč chová, zda on ho, co by vývojář, správně vede tím prostředím, jak dlouho řeší ty jednotlivé hádanky. Pokud byste měli zájem artificial vyzkoušet, tak další takovýhle test připadá na 18. srpna, což je už za, už za pár dní, ale pochopitelně ten přístup vám my a asi ani vývář nemůže garantovat, nevím, nakolik je omezený nebo široký. No a závěrem jsem se ptal na podporovaný platformy, a sice jestli Ondrej Angelovič pomýšlí i. Na jinou platformu než je PC, respektive Windows. On říká, že zatím ne, čistě hra míří momentálně na PC a operační systém Windows. A říká, že už takhle je pro něj tenhle ten titul, co by pro jednotlivce jednoho vývojáře, který se na něm podílí ambiciozní, až až chce se soustředit na jednu platformu. Tak můžeme jen doufat, že třeba když se hra povede a bude se líbit, že bude mít prostor a chuť pustit se časem třeba i do nějakých dalších portů. Tolik slovenská hra Artificial, a teďka se přesuneme za Velkou louži do Spojených států. Budeme si povídat o GI Joeovi, což nutno zdůraznit. Ano, není značka, která by byla u nás tady v Evropě a speciálně v Česku, a předpokládám, že na Slovensku to bude podobný tak populární jako v USA, ale chystá se nová hra a tak jsem si řekl, že bychom se přece jenom jí mohli věnovat a nařadit ten souhrn uh, něčím odlehčujícím. A G.I. Joe mi přijde, že představuje takovýhle odlehčení. Navzdory tomu, že popularita této série značky video her, nejen videoher, ale právě původně her a hraček, že u nás není tak masivní, tak asi tušíte, že něco takového existuje. Konec konců docela nedávno vznikly i dva velký hollywoodský filmy, které šly do kin v letech 2009 a 2013. Minimálně ten první, co si tak vzpomínám, tak se natáčel u nás v Česku, kromě jiného, to určitě asi nebyla jediná lokace, kde vznikal, tudíž asi i vy jste si vědomí toho, že nějaký G.I. Joe existuje, ale možná netušíte, že G.I. Joe má i svý videohry, svý herní adaptace a že jich vůbec není málo a dokonce mají i velkou tradici protože ta první vznikla už v roce 1983 pro Atari 2600, dokonce rok před mým narozením. Tak to už mi přijde dost dávno. Novinka se jmenuje G.I. Joe Operation Blackout. Vyjde 13. října pro PC, PlayStation 4, Xbox One i Switch. Je to third person akce, v níž si budeme moci vybírat z 12 postav, které jsou nejen z týmu Joe, tedy toho Hodnýho, ale i z týmu Cobra, což, jestli jsem správně pochopil, jsou ty padouši. Vyzkoušíme si tak perspektivu obou stran a čeká na nás příběhová kampaň o 18 misích. Budeme moci příběh absolvovat v klasickém singlu, ale i v kooperaci. A v kooperaci nejen online přes internet, ale i ve split screenu, to znamená na rozdělený obrazovci v rámci gaučového multiplayeru, což mi přijde super, protože těchhle těch her pořád není dost a těch akcí mám pocit v rámci toho split screenu dřív bylo k dispozici taky ví, Víc. Příběh má být inspirovaný komiksem z 80. let, komiksová je konec konců i stylizace té videohry jako takový a i samotné vyprávění toho příběhu má podobu jakéhosi interaktivního komiksu. Kromě kooperace, singlu, příběhu, toho, o čem jsem mluvil, bude k dispozici i kompetitivní multiplayer, ten přinese klasický PvP mody jako Capture the Flag, Assault nebo King of the Hill. Autoři nás lákají na to, že každá postava bude mít svý unikátní schopnosti, že půjde upravovat zbraně, půjde upravit i Podobu postav, no a tak nezbývá než se podívat na to, kdo za touhle hrou stojí, no a tady už to získává nějaký jako drobný trhliny, nebo spíš tak jako varování, že to asi nebude ten úplně jako nejtříáčkovější titul, protože za hrou stojí společnost Game Mill Entertainment, která nedělá teda zrovna obrovský hity mají na kontě řadu mobilních záležitostí a ano, dělají taky tedy hry pro velké konzole a PC, a to jsou často věci právě založené na základě nejrůznějších licencí. Z poslední doby byste mohli pamatovat třeba Nickelodeon Kart Racers nebo jeho pokračování, co jsou právě kartové závody na způsob třeba Mario Kart nebo závodů se Sonicem nebo závodu obecně od uh, Segi, Ale mohlo by se z toho nakonec vyklubat třeba poměrně příjemný retro o tom, že hra ve vývoji se už nějakou dobu vědělo, protože v červenci se objevili obrázky obalu na internetu a před pár dny, před tím oficiálním představením, ke kterému došlo exkluzivně na IGN, pak obchod Best Buy předčasně hru vystavil na svém webu i s prvními screenshoty. No a díky tomu jsme se dověděli, že pokud se na tom nic nezměnilo, tak by G.I. Joe neměl stát plnou cenu, ale měl by se prodávat za necelých 40 dolarů. Konec konců už ta cenovka ukazuje na to, že to prostě není úplně 3Ačko. Pojďme do jiného světa. Teďka se na tříáčko podíváme a ještě se vrátíme k té události, která byla tím nejdůležitějším v rámci středečního novinkového souhrnu a sice odklad Halo Infinity na příští rok, na rok 2021, protože vůbec poprvé se k tomu odkladu vyjádřil Phil Spencer, šéf Xboxu, no a prozradil například, že Microsoft zvažoval, že Halo Infinite rozdělí na několik částí. Nakonec se rozhodli hru raději odložit, jak už bylo řečeno, ale Microsoft věří, že start konzole jako takový a plány na ten start by to nemělo ovlivnit. No a samozřejmě se ta řeč stočila i k samotnému Xboxu, ale k tomu se dostaneme, protože Phil Spencer nás láká na to, že Xbox Series X bude stejně tichý jako Xbox One. Phil Spencer byl hostem velmi netradičního pořadu, kde právě padaly tyhle ty informace, objevil se v pořadu Gary O'witty Animal Talking na Twitchi, což je pořad, který vzniká v prostředí Animal Crossingu, a což je už samo o sobě zajímavý, že se tam objevují zástupce Microsoftu nebo Xboxu a nemá s tím žádný problém, to je mi sympatický. No a tam se rozpovídal o všech těch věcech, které se odkladu Halo Infinity týká. Bylo to pro nás zajímavý z toho důvodu, že až dosud se o tom nemluvilo, bylo to takový jako první oficiální komentář nad rámec těch tiskových zpráv a příspěvků, které se objevili na blozích, který já jsem tady citoval ve středu. V první řadě Mike, Phil Spencer řekl, že Microsoft si uvědomuje, jak tohleto rozhodnutí na fanoušky dopadlo. Sklamalo je to podle něj úplně stejně, jako to sklamalo samotný Xbox. S tím společným debitem, příchodem Halo na trh v kombinaci ruku v ruce s Xboxem CDs X, pochopitelně i Microsoft po čítal do poslední chvíle a Master Chief, jak už jsem tady říkal ve středu, měl výst ten lineup. up Nakonec ale Spencer podle svých slov musel udělat tohle rozhodnutí a považuje ho za správný. S ohledem na značku, její kvality i tým, který na ní pracuje a mezi řádky lze číst, že ani oni nechtěli tým nahnat do nějakého kranče nebo poškodit vývojáře, zvlášť v této tý nelehké době. Ale abych se dostal k tomu, co jsem říkal na začátku, v Microsoftu údajně zvažovali, že by hru dokonce rozdělili a vydávali ji po částech v různých termínech. Právě asi tak, aby se jim podařilo tu první část třeba vydat v tom původně plánovaném termínu. O tomhle o téhle možnosti měl Phil Spencer jednat s viceprezidentkou 343 Industries Bonnie Ross a šéfem Xbox Game Studios, kterým je Matt Booty. Nakonec ale seznali, že se jim to nezdá jako ten správný způsob, který se hodí pro značku Halo a proto z tohohle nápadu. Úplně sešlo. Ale v rámci toho rozhovoru se přesto Spencer omluvil všem fanouškům, řekl a zdůraznil, že nikdy nechce vybudovat očekávání, kterým nejsou schopni dostat, a prohlásil doslova: Současně ale věřím, že děláme správné rozhodnutí z dlouhodobého hlediska pro Xbox, Halo i naše zákazníky. My bohužel nevíme, kdy přesně Halo Infinite vyjde, stane se tak někdy prostě v roce 2021. To samo o sobě asi ukazuje na to, že těch problémů, které je potřeba řešit, nebo těch toho prostoru pro zlepšení asi je víc, když rovnou nestanoví vývojáři nebo Microsoft přesný termín. A bohužel Phil Spencer neprozradil ani to, zda v tom odložení nebo v těch úvahách o odložení sehrála či nesehrála nějakou roli reakce hráčů na ten nedávný gameplay, tak jak jsme to, o tom ve středu taky mluvili, což si myslím, že je vysoce pravděpodobný, ale žádný komentář od Phila Spencera k tomu k dispozici nemáme. Jinak ale padlo ujištění, že konzole jako taková, to znamená, Series X vyjde samozřejmě v listopadu, na tom se nic nemění. Jak jsem říkal na začátku, plány na start Series X by odklad Halo neměl nijak zvlášť poznamenat, jak ve smyslu asi toho nástupu nebo toho, jak to Microsoft povede, tak asi i toho, jak si Microsoft představuje nebo minimálně Phil Spencer tvrdí, jak, jak proběhne pro ně úspěšně ten start. Klíčovou roli na začátku v tom úspěchu nového Xboxu má podle Phila Spencera sehrát Game Pass a jeho úspěch um, láká nás na další novinky, další oznámení. Pro nás v souvislosti s touhle předplatitelskou službou čekají opravdu velké věci. Xbox novej a Game Pass nabídnou podle Phila Spencera tu nejlepší možnou hodnotu, zdůraznil, že Game Pass je pro Microsoft stále důležitější a že lidé se podle něj budou o té své budoucí konzoli rozhodovat právě i na základě této služby a podle této služby a proto ty investice do Game Passu budou pokračovat. To všechno navzdory tomu, že se nedávno objevily ty zprávy, že se to jako úplně nemusí zaplatit ten Game Pass vždycky Microsoftu, ale že se to přesto může vyplatit ve smyslu nějaký reklamy a PR a prostě toho té publicity, kterou to pro Microsoft dělá. No a ten poslední bod, který jsem nakousl na samém začátku v úvodu této zprávy, Phil Spencer zdůraznil znovu, že chtějí, aby nový Xbox byl velmi tichou konzolí, pochvaluje si, že to se údajně inženýrům Microsoftu povedlo, on už má Series X doma, postavil ho na stejné místo, kde měl předtím Xbox One X, zdůrazňuje Phil Spencer, že se nejedná o žádný Microsoft speciální model, developer model, Phil Spencer model, že je to prostě ten, ten model, který pak budeme mít my doma a že podle jeho přesvědčení není hlučnější, než byl Xbox One X, respektive, že by měl být stejný in je... tichej. Na pomoci tomu má kromě jiného samotný design toho zařízení, ale především, a to se toho samozřejmě týká bezprostředně, novej větší větráček, který se nemusí díky té velikosti tak rychle točit. A Phil Spencer současně připustil, že ten design konzole prostě v Microsoftu podřídili fungování. No a od toho byl už jenom krůček k tomu, aby se Phil Spencer dotkl PlayStation 5, respektive jeho designu, ale Phil Spencer zůstal v tomto smyslu diplomatem, rozhodně nikterak ne kritizoval konkurenci, prohlásil, že Sony podle něj zjevně zvolila trošičku jiný řešení, pokud jde o ten tichý chod nebo fungování nebo odvětrávání, ale že mají nepochybně Sony se s PlayStationem 5 na paměti podobný cíl jako Microsoft. Tolik k Xboxu, k Halo, k odkladu a k těmhle těm věcem. A teď se alespoň pomyslně vydáme na vývojářskou konferenci GDC 2021. Ta neproběhne ani příští rok ve svém standardním termínu. Vývářská konference se přesouvá na červenec a navíc nebude úplně tím klasickým GDC, -čkem, tak jak jsme ji znali do posud, ale bude mít podobu hybridní události nebo hybridní show. Teď se na to podíváme samozřejmě blíž. Souboj s nemocí COVID-19 svět stále nevyhrál, stále je tady vidět určitá nejistota a patrný je to právě třeba i na herních akcích, i když je to taková jako malichernost z pohledu toho celosvětového dění, tak my jako hráči můžeme na těch herních akcích a na jejich odkládání, fungování nebo pojetí pozorovat, jak to vlastně svět tu situaci vnímá. Letos samozřejmě drtivá většina herních akcí zrušená. My tady jsme si opakovaně se s Deníkem kladli otázku, co asi letos bude s Game Awards, jestli proběhnou. To je akce, která připadá obvykle na prosinec. Není to samozřejmě megalomanská akce, že by to byl veletrh, ale přece jenom je to pro spoustu lidí. Ve velkém sále vidíme, že ta situace Spojených státech zřejmě stále není ideální, alespoň pokud máme nasávat ty informace prostřednictvím zpravodajství. No a bez ohledu na to, jak to dopadne z Game Awards, kterých si asi dokážeme představit, že by to sice pozbylo trochu, trochu lesku, ale že by to Jeff Keely jinak technicky klidně zvládnul odbavit i v online prostoru, se začínáme v tom kalendáři pomaličku propracovávat k těm prvním akcím, které byly letos zrušený. No a jednou z prvních, která byla na ráně, bylo právě GDC. A i když tady ještě nemáme rok 2021, furt to bylo to GDC, který se měl uskutečnit na začátku letošního roku, tak tady pochopitelně připravují už ten nadcházející ročník a pořád je tady znát, že organizátory organizátoři, kteří chystají ty, ty akce, takže mají pořád nějaké obavy, že nesou ty akce nějaký známky Obav, právě proto se tady bavíme o hybridní akci, která by měla fyzicky proběhnout, tak jako každoročně v San Francisku. Ale mnohem větší podíl, než kdy dřív, má tvořit ten digitální obsah nebo část té konferenci, že se přenusune do toho online prostoru. Ta digitální alternativa bude probíhat, probíhat po bodku. té klasický show ve stejném termínu, a tím termínem je eh, období od 19. do 23. června. Tady na tom, my mimochodem můžeme vidět, že tady navíc dochází k tomu posunu, protože tradičním termínem pro GDC byl březen, takže tady takový dvojí posun, jednak z hlediska toho času, že to pořád není ten březen, že takhle, takhle blízko by autoři nebo pořadatelé nezacílili a navíc, že ani v tom červnu to nemá jenom tu klasickou fyzickou kostru, možná z obav, kdyby bylo třeba, nedej bože, to zase nějak jako upravovat nebo rušit na poslední chvíli, tak aby ten digitální základ už byl připraven. Já vám jenom připomenu závěrem tý Dle novinky, že GDC 2020 bylo zrušeno koncem února, konat se mělo záhy poté. Hned v březnu, jak už jsem říkal, odložená byla původně akce na léto, ještě v té své fyzické podobě. Z toho nakonec sešlo ten optimistický termín, že v létě se GDC odehraje odložený, ale v San Francisku a budeme pokračovat jako dřív. To bohužel neplatí, jak už teďka všichni dobře v srpnu víme. Nakonec proběhla jen digitální obdoba nazvaná GDC Summer. Ta se pořádala s do okolností před pár dny, od 4. do 6. srpna a vzbudila mnohem menší ohlas a menší rozruch. Myslím, že i vy jste si toho mohli všimnout na základě toho, že si mnozí z vás možná ani nevšimli, že GDC Summer se uskutečnilo. Pořadatelé ale říkají, že přesto se na tuhle akci přihlásilo přes 9700 lidí, což je docela slušný a pochvalují si účast i na těch jednotlivých akcích, i když mě ty čísla až tak skvělí nepřišly. Rok 2021 z hlediska GDC by měl být nějakým zátěžovým testem, zatěžkávací zkouškou pro ten nový formát a sami pořadatelé budou muset zjistit, jak to bude fungovat a jaký by byly ty případny další ročníky. Teďka se vydáme trošičku do historie a povídat se budeme o nový strategický hře Total War Saga 3, která byla prvních 24 hodin zdarma. A bohužel, vzhledem k tomu, jak to bývá s naším natáčím novinkových souhrnů, na tomhle místě vám můžu s jistotou říct, že když vysledujete novinky, tak už si hru Total War Saga 3 aktivovat zdarma nemůžete protože ta akce vypršela v průběhu dnešního dne, ale pokud jste sledovali náš web nebo minimálně naše sociální sítě, tak by vám tahle informace uniknout neměla. Za hrou pochopitelně stojí výváři ze studia Creative Assembly, ačkoliv tentokrát se jedná o bulharskou pobočku a vydavatelem je společnost Sony. No a vy určitě víte, že sice tady v novinkových souhrnech připomínáme třeba hry, které obdrží předplatitelé služeb PlayStation Plus nebo Xbox Live Gold, ale že na webu ani vlastně v těch novinkových souhrnech neupozorujeme na to, jaký hry zdarma rozdává se na Epiku, na Steam nebo na Humble Store, protože je to hodně proměnlivý, a je to svým způsobem taky taková jako reklama, víceméně bychom pak byli nuceni opakovat jenom tyhle ty informace, ale na tomhle místě jsme udělali i na webu výjimku a to jednoduše z toho důvodu, že Total War Saga 3 není hrou, která by se objevila prostě zdarma jen tak na Epic Game Store, ale je to počin, který na této tý platformě exkluzivně debituje a po vypršení akce se měl začít prodávat za 50 eur. Pokud jste si nestihli troju aktivovat na Epic Game Store, případně se z nějakého důvodu chcete této distribuční platformě vyhnout a čekáte na uvedení na Steam nebo na jiném kanálu, tak si musíte počkat až do příštího roku, protože nejde jenom o to rozdávání této hry, ale i po uplynutí pochopitelně toho 24 hodinového cyklu je hra dál exkluzivní pro Epic jako pro distribuční buční kanál. Bude velmi zajímavý sledovat, jestli se tahle strategie všem zúčastněným firmám vyplatí, to znamená nejen Epiku, ale i vývářům a vydavatelům, ale mohla by k Epiku určitě přiláká zase noví uživatele, noví lidi, kteří budou mít chuť tuhle hru vyzkoušet a třeba dosud neměli důvod si účet na Epiku dělat. Vývojáři a vydavatelé by na tom taky neměli tratit, konec konců k tomu jsme se věnovali, jak se k tomu ty jednotlivé strany vyjadřují a že pochopitelně si od toho i Creative Assembly, i Sega slibují, že přilákají taky úplně nový hráče ke značce Total War, kteří by ji třeba dřív nebo jinak nevyzkoušeli. Já musím doplnit něco málo k té hře jako takový, že nejde o plnohodnotný pokračování v pravém slova smyslu, že se jedná o odbočku, jakou byla třeba Total War saga Thrones of Britannia, příběh inspirovaný Homerovou Iliadou, mapuje ten slavný konflikt, užijeme si ho z perspektivy řeků, i Trojanů, Postavy a události, které ve hře spatříme, budou podaný takovým způsobem, aby jsme jako hráči mohli třeba zkusit pochopit, odkud se vzaly ty pozdější mýty, báje a legendy. Jinými slovy, ano, tyhle ty věci do toho budou zakomponované, ale budou jako o, osekaný o ten nadpřirozený prvek a uvidíme, že ty hrdinové, mýtický by vlastně měly být nějakými normálními lidmi, ale s nějakým zvláštním nadáním nebo e, zvlášť úspěšní v těch jednotlivých e, bitvách. jinak autoři slíbili řadu inovací v kampani, ale i v samotných bitvách. Verdikty jsou zatím takový z prvních recenzích neřekl bych rozpačitý, to by nebylo přesný, protože ta známka průměrná je, na, je průměrná, ten průměr na metakritik, metakritiku je se momentálně drží okolo 75%, ale vychází zatím z nemnoha recenzí přibližně z dvacítky, ale faktem je, že jsem tam někde nějaký drobný rozpaky viděl, ale asi to v zásadě odpovídá tomu, že na tom nedělali ty hlavní vývojáři, ten materský britský tým a že to prostě není ten velký plnohodnotný díl, tak to se možná v těch recenzích zraží. My bychom se minimálně ve streamu na hru měli taky podívat, bavil jsem se nějak s Tomusem, že by se na to mohl podívat, když by měl čas, ale on teďka pro nás recenzoval jednu strategii a zároveň je na tom jako na štíru s časem, tak nemůžu v tuhle chvíli 100% nic slíbit, pokud byste měli chuť nasát nějaký alespoň dojmy. Mohli by vám posloužit přibližně měsíc, dva měsíce starý Zdeňkovi dojmy. No a taky jsme hru viděli už loni v srpnu na Gamescomu. Pokud je o úspěch, tak vzhledem k tomu, že eh, už vychází nějaký první statistiky eh, z hlediska právě toho stahování, tak se eh, Sega pochlubila číslem počtu stažení za první hodinu, nebo aktivace, jak se to vezme, a Total War Saga 3 si aktivovalo víc než milion lidí za prvních 60 minut, což je pochopitelně ústyhodný Číslo, ale souvisí to s tím, že hra byla k dispozici zdarma, a asi netřeba spekulovat o tom, že za normálních okolností, kdyby ta hra byla placená, tak by asi takhle rychle nevystřelila. Vzhůru. Teďka se přesuneme z minulosti a z Řecka do současnosti, a vlastně tak trošičku i do budoucnosti do Spojených států, do New Yorku. Povídat si budeme o chystaném Spidermanovi. Je jehož hlavním hrdinou bude nikoli Peter Parker, ale Miles Morales. Je to uh, ta nová hra, která je připravovaná na PlayStation 5 a měla by se objevit na předvánečním trhu společně s touhletou konzolí. Jak ní jsme se dověli nějaký další podrobnosti zajímavý. A sice, že Peter Parker bude trénovat Milese Moralese, že oba Spidermeni by se měli objevit v tom, tom příběhu, který má být podle autorů plnohodnotný. A navíc Marvel naznačil, že neplánuje propojovat Spidermana s těma herníma Avengers, podobně jako to dělá třeba u těch filmových adaptací. Ty informace, které vám budu tlumočit, pochází z magazínu Entertainment Weekly a k dispozici máme taky jeden nový exkluzivní screenshot, který přinesl magazín Entertainment Weekly, který demonstruje vylepšenou grafiku gráfico na který je patrný, že i za ty dva roky, které uplynuly od vydání té předchozí hry z roku 2018, je díky novému hardwareu schopen Spider-Man respektive Insomnia Games vykouzlit ještě pěknější záběry. Vidíme tam využití ray tracingu, zejména na těch loužích, na těch odrazech, ale i odlesků, nasvícení celkový té scény. Myslím, že to vypadá poměrně dost pěkně, ale ty informace o té hře jsou podle mě zajímavější. Připomenu, že nový Spider-Man Miles Morales se bude odehrávat rok po předchozí hře v zimě okolo Váno co z hlediska té velikosti a toho pojetí opakovaně bývá přirovnáván k Uncharted The Lost Legacy. To znamená jako poměrně plnotučný hře, ale nikoli regulérní nový díl. Ale autoři říkají, že příběh jako takový rozhodně nebude o nic chučí, i kdyby hra byla o něco kratší. Autoři slibují plnohodnotnou zápletku, která odstartovala už v původní hře. A upozorňují, že pro ní jako pro autory toho příběhu bylo zajímavé to, že budou moc mapovat ten příběh to setkání Milese a Petra, který se ne vždycky v rámci těch komiksů a svých dobrodružství můžou potkat. Tohle je rovina, kterou chtěli proskoumat. Peter Parker bude fungovat ve hře a figurovat jako Milesův mentor, ale současně obě ty postavy by měly se hrát v tom příběhu důležitou roli. Miles, zdůraznějou vývojáři, je svůj vlastní Spider-Man, má jedinečný pohyb animace i schopnosti, které jsou nejen odlišní od těch Pítrovech, ale fungují trošičku podle autorů a sami to zdůrazňují, jako metafora pro jiný původ obou hrdinů, nebo za proto jiný zázemí. Miles před svým přerodem ve Spidermana neprožil takovou tragédii, jako byla smrt strýčka Bena, zdůraznují vývojáři, která Pítra postrčila k tomu stát se superhrdinou. Jak mi někteří z vás upozornili třeba na Facebooku, tak ano, i Miles prožil svoji vlastní tragédii smrt svýho otce ale výváři to zřejmě myslí tak, že ten, ta smrt strýčka Bena bylo to, co Petra Parkera postrčilo k tomu stát se Spider-Manem, zatímco Miles, jestli jsem to správně pochopil, byl Spider-Manem a až posléze, nebo se stal Spider-Man a až posléze jeho otec zemřel. Navíc můžou taky chtít akcentovat výváři to, že v rámci toho jejich příběhu a jejich verze to nemusí být vždycky stejný, víte to samé jak to v těch komiksech bývá, že se to během let nejrůzněji upravujou ty příběhy a ne vždycky je to ta origin story úplně identická. Pokud jde o náš hlavní úkol, tak Miles bude bránit svůj rodný Harlem, ta mu hrozí zkáza v konfliktu mezi energetickou korporací a nějakou kriminální organizací, takže žádná vánoční idylka. No a v závěru se přenesou k tomu, co jsem říkal na začátku ohledně Marvelu, že v herní divize Marvelu byl Roseman prohlásil, že navzdory tomu, že na trh míří i hra Marvel's Avengers a že jsou pochopitelně ze stejný komiksový stáje, tak nezdílí doslova stejnou realitu, i když jsou zasazení do stejného vesmíru a tudí je nechtějí zatím alespoň v Marvelu propojovat tak, jako to dělají s těma filmama, žádný společný univerz, tak, jak je to u těch filmových hollywoodských adaptací. Jenom připomenu nakonec, že nedávno se řešilo, zda remaster jedničky vyjde na PlayStation 5 společně s tím Moralesem, to se objevilo tenhle ten dohad na základě takový dosti neurčitý zmínky v magazínu Game Informer. Pořád je tato věc nejistá. Částečně by to ale mohlo vysvětlit ten smatek, který provázelo oznámení titulu Spider-Man Miles Morales. Pravděpodobně si vzpomenete na to, jak si různí zástupci Sony protiřečili v tom, když byl M Miles Morales oznámený. Zda je novinka pokračováním, rozšířením, plnohodnotnou hrou nebo jenom doplněním titul z roku 2018. Tak kdyby to nebyl jenom Miles Morales, ale i ten Spider-Man z roku 2018, lepšený grafice pro PlayStation 5, myslím, že by se fanoušci nezlobili. No a tím se dostávám pomalu ke své poslední plnotučné novince, ještě k velký, kdy budu mluvit o Tony Hawkovi, Tentokrát to není novinka, tak docela typicky herní, ale ukrývá se za ní krásný příběh. Tony Hawk mění v remástru jméno jednoho ze slavných triků. Takzvaný chycení prkna ve vzduchu nazval po neslyšícím průkopníkovi, po objeviteli tohoto triku, když to tak řeknu, po jeho tvůrci, protože ten původní název byl neuctivý. Několik triků se jednoduše řečeno, který se na tenhle ten základní vážou, přejmenuje v nový hře, respektive v tom remástru vylepšený verzi prvního a Dílu. No, a tu změnu terminologie prosadil a inicioval právě samotný Tony Hawk, který chce po 40 letech vzdát hold průkopníkovi skateboardingu a projevit mu tak svůj respekt. Ten trik, o který jde, byl až dosud známý pod názvem Mute Grab. Spočívá v tom, že skateboardista ve vzduchu chytne přední rukou hranu prkna. Jako první tenhle ten trik udělal, vymyslel a posléze zdokonalil Chris Vedl, který byl v komunitě svých přátel a kamarádů známý jako tichý chlapík. Ale ta jeho tichost, ta nebyla způsobená úplně tím, že by byl plachej nutně, ale skutečností, že Chris zvedl je neslyšící. No a tudíž ten název tak neúplně přesně odrážel to, že on platil za nějakého tichého jezdce. Ohlas, ohlas, ale ve skutečnosti nikdy nepřišel, není němý, jak ten název toho triku Mute grab naznačuje, čili je ten název nepřesný a ve své podstatě i trochu neúctivý, naznačil Tony Hawk. K objevu toho triku nebo jeho vymyšlení došlo někdy v roce 1981, ten název se ustálil brzo poté, Tony Hawk se s Chrisem Vedlem osobně zná i se s ním vídá, no a teďka se o ten jeho příběh a příběh toho přejmenovaného triku podělil na svém Instagramu. Nejde podle Tony Hawka o korektní název pro ten trik, protože Chris umí mluvit nebo může mluvit, dokáže mluvit, konec konců doslova řekl, jsem hluchý, nikoli nemí tohle odpověděl Tony Hawkovi, když spolu tuhle tu věc řešili. Bylo jasný z té konverzace, že by byl Chris rád, kdyby se trik přejmenoval, jmenoval se trošičku jinak, aby tuto tu skutečnost reflektoval. No a Hokovi to vrtalo nějakou dobu hlavou, až nakonec se rozhodl společně s vývojáři, že ve hře, to zná, v tom vylepšené vylepšený kolekci jedničky a dvojky, se tenhle ten trik bude jmenovat Vedl místo Mutegrab. Objeví se tenhle název a to pojmenování, tahle aktuální terminologie už v demo verzi, již vydání připadá shodou okolností právě na dnešek, ale připomínám, že demo je dostupný jenom pro hráče, kteří si to Hoka předobjednali. Vedle nebo Vedle to jsou právě i ty další variace názvy na variaci toho triku, dalších triků a pochopitelně i tyhle ty další názvy se upravují, které všechny vycházely z toho názvu Mute Grab. Chris vedl z toho má mít velkou radost této tý skutečnosti a já jsem velmi zvědavý, jestli se Tony Hawkovi podaří změnu té terminologie prosadit i mimo svět videoher, jak se zjevně pokusí a možná Tony Hawk z pro Skater, co by videohra bude na začátku tohohle snažení, což by bylo vlastně moc pěkný, zvlášť když ten omyl nebo ta nepřesnost trvá takhle dlouho Ho skoro 40 let. No a teď už tady mám jenom poslední dvě takové doušky, zprávičky na závěr, který má ten páteční novinkový souhrn uzavřu, kterým nejsou plnohodnotnou novinkou v pravém slova smyslu, ale přesto jsem si říkal, že si tu krátkou zmínku zaslouží. Ta první se týká Gamescomu. A akce Opening Nightlife, kterou pochopitelně připravuje moderátor, novinář a ikona videoher Jeff Keely, který na svém Twitteru prozradil, že by se během Opening Night Live mělo objevit přes 20 titulů. ta show proběhne 27. srpna a našeho středoevropského času připadá na 20 hodin nebo na 8 hodinu večerní. No a úplně poslední zpráva, ta se týká značky Ghost of Tsushima. Její vývojář, jeden z hlavních autorů, Nate Fox, mluvil s magazínem Gamesbeat a velmi, ale zdůraznuju zatím velmi neformálně, nezávazně a neurčitě naznačil, že případný, případný druhý díl Ghost of Tsushima by se mohl dočkat nějakýho multiplayeru. Spíš by se dalo říct, že tuhle tu možnost Nate Fox nevyloučil. Zdůraznil, že první díl byl o tom příběhu, o té potřebě a chuti vývojářů vyprávět příběh Jina Sakaje a toho jeho přerodu, ale zároveň si nechal takový pootevřený dvířka k tomu, že co se týče toho multiplayeru, uvidíme, jak říká Nate Fox, co budoucnost přinese. No a teďka musím říct, že jsme se konečně propracovali na ten samotný závěr. Jak jsem sliboval hned na začátku, možná, když ten úvod byl takový strohý, že bych se teďka na konci mohl pokusit o takový trik, který jsem si tady připravil. Tomu triku říkám vzkříšení o Velký pátek. Ano, já dělám zázraky už pátek, já nečekám na víkend ani na pondělí. Povstaň, povstaň, povstaň! Docela se to povedlo. Tak holice nebude, ale příští týden tu bude s váma. Mějte se moc hezky a uvidíme se my za týden, vy pondělí. Ahoj.